Ahoj, ahoj, moje milé ženy, srdcařky, podnikatelky a online podnikatelky. Všechny vy, které teď sedíte doma nebo v autě, nebo jedete dopravou do práce a posloucháte nás, posloucháte podcast Srdeční záležitosti. Dneska ke mně přišel zajímavý dotaz od jedné mé klientky, bývalé klientky, která se mě ptala, jak jsem to vlastně všechno zvládala, když jsem měla malé dítě a k tomu domácnost a k tomu jsem rozjížděla podnikání. A tak já jsem se hluboce zamyslela a zjistila jsem, že nejdůležitější bylo vlastně udělat si čas sama na sebe. Nejdříve sama na sebe a pak čas na svou vizi. A to relativně pravidelně. Že nejdůležitější byla pravidelnost, se kterou jsem se věnovala svému podnikání a že to bylo skutečně po malých kouscích. Takže moje domluva s manželem, že mi poskytne ten čas, že já budu moci být sama se sebou a později i se svým podnikáním. Každý den chvíli byla asi ta nejdůležitější věc. No a další věc, kterou už jsem tehdy věděla, tak jsem věděla, že jsem generátorkou a že je potřeba, abych si dělala radost, aby mě to dělalo radost, to, co dělám. A my jsme teďka začali s mojí kolegyní Šárkou Purgertovou natáčet podcast Žijeme Human Design, kde se bavíme o těchto věcech, o tom, kdo je generátor a kdo je manifestor a jaké máme strategie a další věci. A já si myslím, že je to přínosem vlastně pro nás, pro všechny. Ať už jsme muži nebo ženy, tak je pro nás přínosem vědět, jakým způsobem se to dá dělat, bez toho, abychom museli vyhořet, bez toho, abychom se začali zlobit na celý svět, prostě tak, jak nám to jde a jak jsme u toho spokojení a radostní. Takže zvu vás k tomu, abyste se podívali tady na Audiolibrix. Najdete tam můj nový podcast Žijeme Human Design a zkuste si ho poslechnout. Třeba vás to zaujme. Tak a teď už se pojďme podívat na příběh další ženy, hrdinky, která zvládla ty začátečnické potíže, které má každá žena nebo maminka v začátcích podnikání a dotáhla své podnikání na určitý level skvělosti, do určitého mistrovství. Takže už letí k vašim uším. Dobrý den, mé milé posluchačky a posluchači podcastu Srdeční záležitosti. Dneska je vzácný den, kdy natáčím další podcast s jednou milou ženou, která je podnikatelkou a online podnikatelkou a její Eva Šupčíková. Ahoj, Evi. Ahoj, Janí. Krásný den, milé ženy. Zdravím vás. A podotýkám, že možná tento díl podcastu Srdeční záležitosti bude více pro ženy, ale pánové, také si ho poslechněte, protože my se dneska budeme bavit o péči o ženu před početím a samozřejmě i v rámci potom toho období těhotenství a možná, že i poté, co my ženy porodíme, samozřejmě potřebujeme péči, protože Eva Šupčíková, a já jsem to ještě před natáčením nevěděla, já jsem si ji tak dávala do škatulky dula, ale ona v té škatulce vlastně není, protože je to porodní babice a pro mě je tenhle termín relativně nový a možná, že bude nový i pro vás. Takový staronový, protože samozřejmě porodní babečky tady dřív byly a ještě když rodila moje maminka někdy prostě v 80. letech, tak paní, která k nám přišla se podívat po porodu, tak ji říkala porodní bába.
Takže je to takový staronový termín. Evi, pojď nám vysvětlit, co dělá moderní porodní babice. Ono je to, je to název, nebo je to termín, který je aktuální době velmi kontroverzní, protože vlastně porodní asistentky a porodní babice se přou o to, kdo je kdo. Že vlastně porodní bába tradičně byla právě porodní asistentka, ale naše dnešní porodní babice vnímají, že vlastně tou porodní bábou může být žena, která vlastně poskytuje ženám péči toho tradičního porodního babičství. To neznamená, že jenom je u porodu s tou ženou a poskytuje jí péči jako porodní asistentka, ale provází celým tím procesem od početí přes těhotenství, stará se o ní, pečuje o ní fyzicky, psychicky, po všech těch stránkách a provází samozřejmě porodem a pečuje o ní a o miminko, o celou tu rodinu i během celého 6 nedělí a dál, jak je to potřeba. Kdežto, když se podíváme na klasickou porodní asistentku, tak v tom našem pojetí buď pečuje o ženu v porodnici u porodu, anebo oni pečuje i v domácím prostředí a poskytuje péči komunitní porodní asistentky. Ale vlastně ta porodní babice nemá vystudovanou porodní asistentku, ale má vlastně školu umění babičství. Tak to vnímám já. A na rozdíl třeba od Duly, která má udělaný kurz právě pro Duly, tak ta péče je tam mnohem, mnohem širší a řekla bych i více odborná. Co se teda vlastně taková mladá porodní babice učí v té škole porodního babičství? Jak už jsem tak trošku naťukla, tak vlastně je to péče o ženu od vlastně té chvíle, kdy se otevře tomu, že by chtěla přivítat ve svém životě miminko, až do vlastně stáří. Jo? Já jsem vlastně říkala až v celém mateřství, ale my vlastně můžeme pečovat o ženu ještě v menopauze a po menopauze. Takže vlastně v každém momentu věku ženy, když to rozšířím ještě až k menarche, vlastně k první menstruaci té dívenky, tak vlastně ta porodní bába, porodní babice se může o tu dívenku starat od toho nejútlejšího jejího ženského věku a provázet jí celým tím jejím životem ve všech těch důležitých etapách až k menopauze, vlastně i po menopauze. A to je možný dělat mnoha různými způsoby, ať už na začátku tím, že je ta dívenka uvítaná mezi ženy jejím rituálem menarche, což já jako ritualistka taky dělám, a přes podporu během toho dospívání, kdy může mít třeba nějaký potíže ve smyslu bolestivý menstruace, nebo může mít nějaký potíže sexuální, tak tam se o ní ta babice může postarat ve smyslu bylin, že ji připraví bylinou na pářku, nebo já třeba s ženama pracuju s pánevním dnem, takže tohle si myslím, že tam patří taky. Záleží to právě na každé té babici, jaký další vzdělání si ještě do toho přidá. Ale tradičně je to právě založený na rituálech, bylinách, bylinný péči, byliny na pářce, výživě, práci s rebozem, cokoliv tady z těchto tradičních metod péče o ženu si vzpomeneme, tak to patří do rukou právě té porodní báby. A v tom nejužším smyslu je to právě práce s bylinkama a práce s těmi přírodními zdroji. Zároveň ty jsi také podnikatelka, takže si volíš nějakou cílovou skupinu a jsi online podnikatelka, my se to v online podnikání hodně učíme, takže když to teďka vnímáš, když jsi tady a teď, kdo je vlastně tvoje cílová skupina? Já těch cílových skupin mám více. Teď právě, jak
neustále rozšiřuju svoje vzdělání, tak tím víc a víc zužuju tu svoji cílovou skupinu, protože já pracuji s ženami, které opravdu chtějí pro ten svůj záměr něco udělat. To znamená, mám jednu cílovou skupinu, což jsou ženy, které chtějí miminko a nedaří se jim otěhotnět. To je teď vlastně skupina žen, ke kterým mě to táhne úplně nejvíc, protože vlastně tento rok jsem si jsem rozšířila svoje vzdělání o poradkyni symptotermální metody a vlastně při tom studiu jsem získala tolik zákulisních informací ohledně umělého oplodnění, že vlastně ještě více se zintenzivnila ta touha potom pomáhat ženám otěhotnět přirozeně. Takže jedna moje cílová skupina jsou ženy, které jsou otevřený početí a už se jim nějakou dobu nedaří, anebo chtějí k tomu miminku dospět opravdu velmi vědomně. Jsou to ženy, které chtějí pracovat jak se svým fyzickým tělem, tak s emočním tělem, protože zároveň jsem terapeutka metody Petra, což je terapeutická metoda, která pracuje s minulými emočními traumaty. A jak jsem se už opakovaně mnohokrát přesvědčila, tak my ženy ukládáme ty svoje bolesti, smutky, ty traumata právě ve formě velmi často energetických bloků, které sedí v pánvi, v děloze, ve vaječnících, ve vejcovodech. A i s tímhle právě ta terapeutická metoda umí pracovat. A taky chci, aby ty ženy byly otevřený práci energetický, protože já vidím ženu jako celek, nevidím ji jenom jako fyzické tělo, ale vnímám ji právě ve všech těch jejich vrstvách. Pracuju s ženou komplexně, sestavuju pro ní ten plán tak, aby odpovídal tomu, co ona potřebuje a velmi často tam zahrnujeme společně i hledisko duchovní, což znamená, že i pracujeme s tím, že se napojíme na duši miminka. Mně se to velmi často, velmi dobře děje a dáří u kraniosakrální biodynamiky, kdy ta žena je uvolněná, leží, já jsem úplně propojená s ní na fyzické rovině a na ty energetické. A mně chodí vlastně zprávy od té dušičky. Takže já zjistím, jestli tam je. Velmi často mi řekne i, jak se jmenuje a co potřebuje, aby ta žena pro sebe udělala, anebo aby udělala pro to, aby to miminko mohlo přijít. Ne všechny ženy jsou tomu otevřený, ale 99% ano. Takže když mi dá to svolení a chce, tak se můžu zeptat právě i té duše, jestli nejprve zjistit, jestli tam vůbec je. A oni tam povětšinou jsou, protože když ta žena touží po tom miminku, tak to nebývá jednostranný, ale opravdu velmi často, skoro vždycky je tam ta dušička, která i tak jako naťukává, že už by jako šla a proto ta žena tu touhu takovou vnímá. Takže mojí cílovou skupinou jsou ženy, které chtějí vědomě dospět k tomu početí a jsou otevřeny ty práci jak na fyzický, emoční, energetický, tak i duchovní úrovni. To je jedna skupina. A druhá skupina jsou ženy, které si přejí zase ten porod prožít vědomě. To znamená, že já rozhodně neberu do péče ženu, která to chce nějak přežít, hlavně ať to dítě někdo odrodí, ať to má rychle a bezbolestně. Tohle není moje cílová skupina. Úplně je to v pořádku, že to takhle že některé ženy mají. Je v pořádku, že jsou ženy, které chtějí císařský řez, protože prostě tam jsou nějaký strachy. Nevidíme do toho, ale není to moje cílová skupina. Moje cílová skupina je zase žena, která si chce dopřát v těhotenství tu obrovskou péči. A chce se připravit zase po všech stránkách, jak jsem to zmiňovala teď u té ženy, která chce otěhotnět. Takže já pečuju tu ženu po fyzické stránce, po emoční. Zase zpracováváme případné strachy. Můžou tam být traumata. Mám spoustu žen, které si prošly nějakým zneužíváním. A to všechno se otiskuje do toho porodu. To všechno může ho ovlivnit. Takže mým cílem nebo takým záměrem je provést tu ženu tím těhotenstvím tak, aby ten porod byl pro ní co nejsnazší. Tak snadný, jak ona ho může prožít a tak transformační na druhé straně, jak ona ho má prožít. A chci, aby ty ženy si opravdu tu péči dopřát chtěly, aby chtěly investovat hlavně svůj čas
do té přípravy na porod a aby zase šli k tomu porodu vědomě. My tam procházíme i předporodním rituálem, který je duchovně a energeticky na ten porod připraví, který doťukne právě celou tu přípravu před porodem. A u toho porodu už je to už je taková zase třešnička. Jenom takový, jakože tak teďka tady sklídíme to ovoce a ta sklizeň pokračuje potom ještě v tom 6. neděli. Díky tady té přípravě mám minimum žen, vlastně jenom jednu ženu z těch 40, který jsem zatím provázela porodem, tak mám jenom jedinou, která měla poporodní depresi. A tam právě bohužel to bylo tím, že ten porod z nějakého důvodu neproběhl úplně tak hladce, jak jsme si přáli. Takže tam je poporodní trauma. A je to jedna žena ze 40, což je pro mě důkaz toho, že ta péče má obrovský smysl. A díky tomu, že vlastně ta péče nekončí tím, že miminko se narodí, ale my potom se spolu vidíme ještě 4x po porodu a potom ještě máme po nějaké době rituál zavinování, který to všechno uzavře, kde ještě probíhají terapie, pokud je to potřeba, protože já zase mám veškerou tu péči velmi specificky nadizajnovanou, když to řeknu takhle. Tak i ten rituál zavinování je speciální v tom, že pokud ta žena to potřebuje, tak děláme terapii. Právě ke zpracování nějakého tématu, který toho porodu nebo po porodu se objevilo. Může to být. Tady u porodu mi udělali zásah, který jsem nechtěla, což není tak obvyklý, protože většina porodů, kterých jsem, jsou bez zásahu. Ale může to být, že necítila se s nějakým zdravotníkem třeba bezpečně, anebo po porodu. Na oddělení 6. nedělí se ke mně chovali hrubě. Jo, a to už může spustit nějakou její zkušenost z minulosti. A my to zpracujeme a ten porodní zážitek se tím pádem očistí. A ona se tam vnímá v té svojí síle, tak jak to prožila, a bez toho, aniž by to pokazila nějaká sestřička, prostě, která jí řekla, že špatně kojí. Nebo se může otevřít nějaký téma v 6. nedělí. Že kojení se rozbíhá třeba díl. Vlastně 100% žen, všechny ženy, které jsem provázela k porodu, kojí. Což je skvělý, protože je to vlastně můj největší záměr, aby ty ženy kojily. Protože tím pádem ta vazba je mnohem hlubší s tím miminkem. Tím se zase nechci dotknout žen, který nekojí, pane bože, to v žádném případě. Jo, zase máme kontroverzní téma, ale já tam vidím to, že je ta vazba prostě ještě víc silná. Nemusí se na ní tak moc pracovat, jako když ta žena nekojí. Ale opravdu se tím nechci nikoho dotknout, je to moje obrovská zkušenost. Já už jsem vlastně laktační poradkyní 8 nebo 9 roku a pracovala jsem s tisícem žen, který chtěli kojit a nešlo to. Tak jsme prostě potom zvolili další metody na prohloubení té vazby, ale prostě s tím kojením to jde nejsnáz. Nemuseli jsme tam řešit nějaké domazlování, masážema, šátkováním, společným spaním, protože ono to prostě plyne to mnohem s nás, je to jednodušší. A samozřejmě mám ve svém okolí i ženy, které nekojí a vztah s miminkem mají nádherný, ale většinou si ho museli prostě vybudovat mnohem s větším úsilím. Mm-hmm. Takže Rozumím. Proto je můj velký záměr, aby všechny ženy, se kterými pracuji, mohly kojit a mohly kojit plně. Pro mě je to ještě stále živé téma, protože mám teda už téměř 4letou holčičku, ale kojit jsem přestávala někdy minulý rok, že téměř do 3 let jsem kojila, takže... Takže je to pro mě velké téma. Konec konců a i porody, protože pořád je to ještě čerstvé, jsou již 4 roky a já vím, že je to moje poslední těhotenství, takže pro mě je to takové trošku nostalgické loučení se s touhle částí svého života, že všechny ty věci, které dělám, jsou vlastně pravděpodobně, no ne, pravděpodobně 100%, protože to moje rozhodnutí, jsou naposledy. Nicméně, nikdy jsem nezažívala takové to nemohu počít,
Já vlastně nemám ani jedno dítě plánované, nebo nemám ho tak jako striktně naplánované. Prostě přišli. Je fakt, že to třetí, na to jsem už trošku čekala, už to jako bylo delší dobu, ale to bylo aj o naší párové diskuzi, o tom, jestli miminko ano nebo ne. A dušička byla 100% připravená, když už jsme mluvili o těch duších. Tady v té společnosti moderní se mluví o tom, že jako tisíce a tisíce párů mají problém s početím, že vlastně máme tady takovou, že rozmnožilo se nám tady to, že jsme vlastně jako hodně neplodní. Jak to ve skutečnosti vnímáš ty? Jak? Musím se trošičku zamyslet, protože jedna věc je ta, co se ve společnosti obecně děje ve smyslu výživy, užívání hormonální antikoncepce a tlaku společenskému na ženy. Mám spoustu žen, který cítí ten tlak společnosti, už je mi 35 a furt nemám dítě, tak už jsem nějaká divná. A už jenom tady tohle, že ta žena cítí ten společenský tlak na to, že začíná být stará a měla by mít miminko, může způsobit to, že ona opravdu neotěhotní. Takže to vnímám jako jednu takovou společenskou příčinu. Co se týče třeba té hormonální antikoncepce, tak když si uvědomíme, kolik žen třeba v České republice užívá hormonální antikoncepci a ty hormony umělý odcházejí do odpadních vod a čističky je nevyčistí, tak už jenom to, že znovu to pijeme a vlastně homeopaticky do sebe dáváme hormony, které vůbec nám nepatří, protože jsou syntetický, můžou způsobit právě tu neplodnost. A to nejenom u žen, ale právě i u mužů, u kterých ovlivňují vlastně hladinu těch mužských hormonů. Takže to vnímám jako druhou velkou takovou příčinu. Ale když se podívám na ženy, které ke mně chodí, tak u většiny z nich je ta příčina právě v tom emočním těle. Že jsou tam nějaký strachy, jsou tam nějaký právě ty traumata z minulosti. A to nemusí být, že konkrétně ty ženy všechny byly zneužívané. Je jich hodně, ale mám i ženy, které krásně otěhotní a mají právě v té svojí historii nějaké zneužití. Ale můžou to být právě v uvozovkách hlouposti typu rozvod rodičů nebo nějaká hádka, jedna jediná hádka, kdy ta holčička prostě se tak strašně bála, co se stane, že se stáhla v pánevním dnu a vytvořil se tam energetický blok, který tam sedí a prostě ji neumožní otěhotnět. Nebo to může být nepřijetí ženství jako takového při první menstruaci. Proto je oslava menarche tak moc důležitá, aby ty holčičky byly vděčné za to, že vlastně menstruují, že Ježíš Maria, ona je plodná, ona je nositelkou toho života, měli bychom ji oslavovat. To si myslím, že může způsobovat a taky hodně, hodně emočních, když to nazvu, bloků. A i bloků právě v pánvi a v ženských orgánech. Takový to, Ježiš Maria, ty už to dostala, no to je hrůza, to se zrovna teďka nehodí, když devítiletá holčička začne menstruovat na dovolený a zrovna se to sakra nehodí. A ona má doživotně bolestivou menstruaci z toho. Protože vlastně ta maminka zareagovala takhle. A nebo začne krvácet ve škole a má doživotní trauma z toho, že to byl takovýhle trapas a ještě mamka ani neřekla, že vlastně menstruace někdy přijde. Mám spoustu žen, které vůbec nebyly poučený maminkou, že přijde menstruace. A když přišla, tak jim maminka vrzla balík vložek a víc se o tom nebavilo. Žádná oslava se nekonala. Ale mě třeba dojímá až k slzám tradice mexických žen, kde nám vlastně mexická porodní babička Angelina říkala, jak se oslavuje
jak ta menstruace u těch holčiček, tak i potom třeba početí, kdy se udělá rodinná velká oslava, ta dívenka dostane svůj první rebozošátek, zaváže se jí bříško a je o ní pečováno, že ty ženy prostě nedělají žádnou těžkou práci, když menstruují. Jsou opravdu hýčkané. A v naší společnosti se dělá všechno pro to, aby hlavně nikdo nevěděl, že jsem to dostala. To. Jo, a v horším případě krámy. To už jenom, jak se díváme a hovoříme o té menstruaci, tak už to ovlivňuje způsob, jakým tu naši menstruaci, to posvátnost toho ženství vnímáme. A proto mnoho žen trpí bolestivou menstruací, proto mnoho žen má třeba velmi nepravidelné cykly. Mám i ženy, které menstruují jednou za rok. A kdo ví, jestli to menstruace vůbec byla, jestli to nebylo prostě nějaký zakrvácení. A většinou je tam ten jmenovatel to nepřijetí toho ženství už někdy v dávné minulosti. Takže tady to téma toho ženství, jak je přijímaný ve společnosti, jak je na ženy pohlíženo a jak je pohlíženo na menstruaci a jak jsme my přijímaný s tou naší cykličností. Vlastně nejsme přijímaný, obvykle nejsme vůbec přijímaný s cykličností. Tak to si myslím, že je ten hlavní milník toho, jestli žena otěhotní snadno a nebo ne. Rozumím, no ono totiž na to, jak si jako moderní, moderní společnost není připravená ženu přijímat s její cykličností, protože stále žijeme hodně, hodně v mužském světě a zároveň i ty ženy, které jako jsou průrazné a řekněme, že jdou vlastně nějakou rebelskou cestou, tak často proto, aby mohly být těma rebelkama, tak využívají mužskou energii, protože je to asi jednodušší šáhnout po té mužské energii, abych byla vidět a slyšet ve světě. Takže ten svět potom, tak jak je tady postavený, jako veskrze hodně, hodně mužský a když si to tak vezmu, tak myslím si, že já jsem třeba byla, já jsem teda druhá manželka svého muže. A myslím si, že jsem byla jako první ženou, která mu vykládala o těchto věcech. Vykládala jsem třeba o tom, že někdy jako menstruace bolí. A že jsme se o tom bavili otevřeně, že ani ti muži vlastně stále nevědí, protože to je jakoby ženské téma. A ne, že by ženy o tom nechtěly se svými muži mluvit, někdy to tak je, ale také to, že ty muži to vlastně nechtějí slyšet. Protože od svých matek byli naučeni, že od těchto diskuzí se odchází, že to jsou zase ta ženská témata, že už se zase baví o porodu. Jo? Tak jakže my ženy se bavíme rády o porodech a někdy prostě ti partneři jako obrací ty oči v sloup, protože už to slyšeli třeba víckrát, anebo vlastně neví, jak se k tomu tématu postavit, jak se postavit k tématu, že partnerku něco bolí, jak se postavit k tématu, že žena prostě nelidsky řve, jak se vůbec postavit k tomu, že viděli prostě vylézat dítě jako z pochvy, jo, já jsem teďka třeba viděla, prošel sítěma obrázek jako ženy, která rodí a vlastně byla, a já jsem to nikdy totiž neviděla, jo, já jsem nikdy neviděla, protože jsem to dělala, ale u toho jsem se neviděla, já jsem jako vlastně neviděla, jak to vlastně úplně jako vypadá, když se tlačí ta hlavička, jak je to pochva vlastně velká, jak je to prostě úplně jako strašně zvláštní to vidět, tak mě to jako hodně zaujalo. A myslím si, že jako naši partneři někdy mohou být na rozpadcích a že celý mužský svět je možná trochu na rozpadcích a dřív se to hodně řešilo tím, že ti muži u toho vůbec nebyli. On porod veskrze byl vždycky ženskou záležitostí a ti muži u těch porodů tradičně vůbec nebyli. Mně to dává smysl právě z pohledu toho, že ta ženská energie a ten ženský klid a to napojení vzájemný ženský
dodává právě tu důvěru a zvyšuje ten oxytocin. On, když tam přijde muž, který kažešmarja, aby hlavně neumřela ani jedna, ani druhá, tak on tam vnese ten adrenalin a tím se zastaví porod. To je právě ta potíž porodu v porodnici. Nebo i samozřejmě doma, když tam mám někoho, kdo je vynervovaný. My potřebujeme, aby všichni, kdo jsou u porodu, byli v tom klidu a navázaní na tu ženu, protože oxytocin má antagonistu adrenalin. A jakmile já tam šupnu adrenalin, tak se vyblokuje oxytocin a ta žena přestává rodit, protože ten systém jde právě do toho stresu. A my potřebujeme k porodu, hlavně v té první fázi, potřebujeme právě ten oxytocin, aby ta žena mohla se v klidu otevřít a nechat ten nový život, aby se narodil. A proto mi dává smysl, že tam ti muži nebyli. Ale v dnešní době, když ženy zpravidla rodí v porodnici, tak oni potřebují toho ochránce, toho strážce. A když tam nemají strážkyní porodu, dulu, porodní babici, porodní asistentku vlastní, tak za mě je velmi, velmi důležité, aby tam ta žena nebyla sama. I kdyby se ten muž měl potom složit, tak on tam musí být pro ní. Určitě mi oba dva partneři velmi pomohli u porodu. Především, a já už jsem to zmiňovala v jednom podcastu, mě pomohli s komunikací, protože nejsem schopna komunikovat s personálem, když rodím, jakože až takovým způsobem, že vlastně vůbec neslyším. Protože jsem asi někde jinde trošku. A vlastně mě vůbec nedochází, co ty lidi říkají a jediný, kdo má ke mně v tu chvíli přístup, je vlastně ten můj partner. Aspoň takhle jsem to zažila, že jeho hlas jsem slyšela a dokázala jsem se aj řídit vlastně tím, co mám dělat, když mi to říkal on a nebyla jsem schopná poslouchat porodní asistentku. U třetího porodu už ano, ale u těch dvou předtím jsem nebyla schopna poslouchat porodní asistentku, prostě ani nikoho jiného, hlavně ne sestřičku, která mě chtěla napechovat kanilu. Tak to jsem vůbec jako nechápala, co ta žena chce. Tak zajímavý, co se u toho porodu vlastně děje a v jakém stavu vědomí ta žena je. Ale pojďme se teda vrátit zase zpátky k tomu početí. Ty nabízíš vlastně tady tohle provázení početím a jaké ženy ti do této služby chodí? Aktuálně velmi široké spektrum žen. Je to zajímavé se na ně takhle dívat. Protože nejsou to jenom ženy, které bych označila jako moje srdcové klientky, které bych měla fakt jako, jo, tak takhle přesně má vypadat. A je překrásné vidět, jak oni se do nich transformují. To je úplná krása, protože já jsem přesvědčená o tom, že my si přitahujeme ženy, které můžeme podpořit, kterým můžeme něco předat a který vlastně můžeme na té cestě posunout, podpořit. A proto i ty ženy, které vypadají, jakože tady to nepůjde, tak já jsem potom úplně vždycky z toho překvapená a tak vděčná, že vlastně jo, ona je přesně ta, která tu péči potřebovala a ona se díky tomu, že se jí otevřou ty obzory, že vlastně to jde ještě úplně jinak, že to jde takhle, tak ona rozšíří obrovským způsobem ten svůj vlastní potenciál a z té úzké cestičky, já jdu tady za tím miminkem jakkoliv, tak ona se otevře tomu, že vlastně já můžu proto udělat tisíc věcí. My společně vybereme ty, které jsou pro ní přijatelné a ona vlastně já vnímám tu cestu k miminku jako obrovskou transformaci sebe samé. Protože to miminko nepřichází z nějakého důvodu. A ty duše jsou tak moudrý, že oni nasměrují tu maminku svoji budoucí tam, kde jí to nejvíc prospěje po všech stránkách. Takže ona, když ke mně přijde, tak to není jenom, hele, podívej, tak tady dáme
tady tenhle doplněk stravy, aby si měla ovulaci a aby druhá fáze cyklu byla aspoň 13-denní. To je jenom jako úplný okraj toho. Ona vlastně přijde a my se zaměřujeme na to gro toho, protože už rozhovorem já zjistím, co tam je to klíčový. Takže když mi přijde žena, která je úplně na pokraji zhroucená, že vlastně miminko nepřichází a že už ani nemůže jít do práce, protože všude jsou děti, tak já vidím, že my prvně budeme pracovat na ty psychické stránce, zpracujeme ty traumata, které už tam jsou a případně strachy, které se pojí s tím, že neotěhotní. On jí se neskutečně uleví emočně, ona se otevře i té další cestě ve smyslu, budu teda se o sebe víc starat, budu líp jíst, budu si dopřávat bylinou na pářku, pozbírám si nějaký bylinky, budu chodit bosky po trávě, abych se spojovala s matkou zemí a začnu se trošičku víc napojovat na tu dušičku, která tady je. Ona dostane velké množství možností, kterým se může otevřít a tím se otevře jak tomu léčení na té emoční rovině, tak se úplně začne jinak chovat ke svému tělu a tím se vyrovná samozřejmě energeticky, protože uzavřený energetický centra se začnou otvírat a aktivovat a ona se ještě víc otevře na tu duchovní rovinu a s miminkem, jak začne komunikovat, respektive s tou duší, tak i začne přicházet to, co vlastně ona pro sebe má dělat, protože je pod nánosem všech těch bolestí, strachů a nějakých minulých zkušeností, ona je vlastně úplně odpojená od sebe. A vlastně to miminko, který už tam je, tak i vede k tomu, aby se zase se sebou spojila a díky tomu mohlo tom děťátko přijít. Někdy je ten proces dlouhý a trvá to, a někdy to může být, že během prvního měsíce miminko přijde. Abych se vrátila k tomu začátku, tak pro mě opravdu neuvěřitelný vidět, jakou obrovskou transformací ty ženy projdou. Je to neuvěřitelný. Neviděla jsem nikdy větší posun, než u ženy, která neskutečně touží po miminku. To je neuvěřitelná proměna. Ono konec konců, já jsem vlastně předtím, než si sama otevřela tady tohle téma, tak jsem přesně na tohle myslela, že nic vlastně nás nezmění víc. Samozřejmě ano, změní nás jakoby nástup hormonů, takže prostě přicházejí hormony do systému a tím pádem stáváme se těmi ženami, má to racionální vysvětlení, ale má to samozřejmě i tady jako velký duchovní podtext, ale potom vlastně ano, máme partnerský život, tím pádem i sexuální život a i to ženu velmi mění, ale následně je tady příchod dítěte a já vlastně, když to vezmu sama za sebe, tak nic mě nezměnilo víc, než příchod mých dětí a to, že už tady nejsem jenom já úplně sama za sebe, ale že tady jsou prostě dvě další duše, které především na začátku jsou na mě úplně závislé, samozřejmě i v tom bříšku. A tady podle mě velmi často začíná nějaká seberozvojová cesta. V době, kdy já jsem ještě vlastně neměla přístup až tak moc k nějakým informacím, protože to bylo po roce 2000, tak jsem ale si taky došla na takový táčky a povídání k jiné ženě, která čerstvě porodila. Nebyla jsem na žádném předporodním kurzu, ale prostě došla jsem si za ní, abych si to vyposlechla, co se teda vlastně bude dít. Že to jenom, není jenom o tom, že mě prostě roste břicho a že to mý dítě prostě v tom břiše cítím, ale že přichází prostě úplně jiné období. A to, co se dělo potom, co se narodili mé děti, tak tady ve skutečnosti začíná tady můj seberozvoj. A vůbec ta cesta k tomu být sama sebou.
k tomu být ženou, mámou, následně časem i podnikatelkou. Vlastně to vnímám jako obrovský předěl ve svém životě a to tak nemůže mít. Pokud se stáváme matkami, tak to tak prostě je. Takže jsem se do toho trošku zapletla, ale chtěla bych v každém případě vlastně vyzdvihnout tady tuhle tvoji péči o tohle období, protože ho vnímám jako maximálně důležité pro všechny další etapy prostě toho ženského života. A pojď nám teďka popovídat o tom, co vlastně všechno nabízíš, protože ty jsi také podnikatelka, jsi online podnikatelka, které k nám do podcastu nejčastěji chodí, takže pojďme teďka těm našim posluchačkám říct, co si s tebou, co s tebou vlastně mohou zažít, co se od tebe mohou naučit, čím je můžeš provést. Tak jak už jsem zmiňovala, tak nejširší spektrum žen, který ke mně chodí, tak jsou ženy, které chtějí otěhotnět a s těma pracuju velmi komplexním způsobem. Na fyzické rovině je to práce s pánevním dnem, i když tam vlastně máme zahrnutou i emoční a energetickou rovinu, ale primárně je to vnímáno právě na té fyzické rovině. Potom se věnujeme symptotermální metodě a kraniosakrální biodynamice, což je zase rovina fyzická, energetická i emoční. Ono to nejde úplně oddělit. Stejně tak jako práce s bylinkama, s bylinou, nápášku i aromaterapie. Ono to všechno zahrnuje právě všechny tady tyhle těla, které se na tom početí podílejí. Pracujeme právě i terapeuticky, jak už jsem zmiňovala, a s tou metodou Petra. Takový krásný podíl na tom všem má právě aromaterapie. Ať už ve formě eterických olejů, který si ženy načichávají, aby se uvolnili, aby se víc propojili se sebou, aby se uvolnil nějaký energetický blok, anebo i ve formě masáže právě na podporu práce těch ženských orgánů. Jak jsem mluvila o té terapii, tak mám i velkou skupinu žen, který ke mně chodí jenom na terapie a teda ještě jednoho muže. To je nádhera, s tím pracuji moc ráda. Je to právě manžel od jedné klientky, kterou jsem doprovázela k porodu. Takže jsme si to tak rozšířili a on absolvoval takovou svoji přípravu na porod. To je taky moc důležitý zmínit, že i ti muži vlastně za sebou mají tolik svých zkušeností a zranění. A bohužel na rozdíl od žen, muži přece nebrečí a muži nemají ty silné emoce, tak většina mužů je má hodně hluboko v sobě skrytý. Dá se říct, že si mnoho mužů staví takovou velikánskou zeď, ženy to umí taky, ale muži ti tu zeď kolem svého srdce staví velmi často. A proto je důležitý myslet i na toho muže, jak těhotenství, tak potom u toho porodu. A buď mu tam dopřát tu důlu, která tam je i pro ženu, i pro muže, nebo porodní babičku, nebo opravdu se s ním otevřeně pobavit a dopřát mu nějakou terapii. Bohužel mnoho mužů tomu otevřeno není, protože vlastně já nic necítím, já žádný problém nemám. To je velmi častý postoj mužů, se kterým já se setkávám. Ale chtěla bych, abychom na ty naše nádherné druhé polovičky nezapomněli, protože oni sami jsou velmi křehcí a jde to vidět, ukazuje se to právě u těch porodů, jak moc křehcí jsou a jak moc té péči potřebují taky. Takže s terapií pracuju taky a nemusí to být pouze ženy, které chtějí otěhotnět. Mám i více žen, který chodí prostě, protože potřebují terapii nějakých, většinou přichází s nějakým problémem vztahovým, anebo mám ženu, která přišla s bolestivou menstruací a velmi těžkým premenstruačním syndromem a dopracovali jsme se k tomu, že vlastně zpracováváme všechny vztahy,
který v tom jejím životě jsou, protože bylo by hodně takový, jakože bylo by nesmyslný si myslet, že bolestivá menstruace souvisí s tím, že prostě to tak mám. To tak v žádném případě není. Ale vždycky zatím je něco mnohem hlubšího. A zpravidla nepomůže jenom bylinná napářka. Proto já koukám na tu ženu velmi komplexně a nedovedu si představit, že bych třeba jakýkoliv ženě s bolestivou menstruací pomohla jenom tím, že jí udělám bylinnou napářku. Vždycky je zatím nějaký téma právě v tom emočním těle, jak už jsem o tom mluvila předtím. Jasně. A tady s tím se pojí právě i kurz pánevního dna. Ten pořádám živě. Já mnohem raději než online pracuji s ženama živě. Opakovaně se mi to ukazuje, že ženy vyhledávají mnohem víc mojí péči živě. Ale právě i ty terapie, i tu přípravu na početí dělám i online, ale mnohem radši prostě jsem s ženou v tom fyzickém kontaktu. A ten kurz Tajemství pánevního dne, který bude v říjnu, tak ten budu mít taky živě. To je dvoudenní kurz a ten je určen pro všechny ženy od dívenek, které už mají menstruaci a chtějí se začít propojovat i s tím pánevním dnem, až po ženy, po menopauze. To je opravdu jako pro ženy v jakýmkoliv věku. Je určený ženám, který mají nějaké potíže, ať už s menstruací, s menstruačním cyklem, s otěhotněním, nebo mají potíže s inkontinencí, můžou mít poraněný pánevní dno po porodu nebo po nějakém zákroku. Můžou to být ženy, které bolí záda, bedra, kyčle, vlastně jakýkoliv potíže, který ta žena má, a nebo je to taky velmi vhodný pro ženy, které chtějí se víc propojit se svojí pánví ve smyslu zintenzivnění svojí sexuality. Protože vlastně práce s pánevním dnem je nádherná v tom, že začnu vnímat vlastně svoji pánev, pánevní dno, orgány, které tam mám, zase na rovině fyzický, emoční, energetický, a tím pádem já můžu začít pracovat s tou svojí erotickou silou. Což už se dostáváme zase mnohem hlouběji k tomu tématu ženství a sexuality, který jsme vlastně ani dneska neměli prostor naťuknout. A já třeba od doby, co pracuju s pánevním dnem, tak tady v této oblasti vnímám obrovský pokroky. A není to jenom o tom, že užiju si hezký sex a velký nějaký super orgasmus, ale je to o tom, že vlastně se cítím krásná, cítím se vitální, mám spoustu energie, která ve mně koluje celý den, a s tou svojí energií, s tou svojí silou si dokážu pracovat. Takže i pro ženy, které se chtějí rozvíjet tady v téhle oblasti, tak je ten kurz Tajemství pánevního dna určitě velmi vhodný. Takže to je taková pozvánka na setkání dvoudenní se mnou, a potom samozřejmě můžou mě oslovit ženy, pokud by chtěly opečovat v těhotenství, případně doprovodit k porodu, ale tady, jak jsem říkala, tak si ženy opravdu velmi vybírám. A doprovázím jenom dvě ženy měsíčně, takže vlastně mám kapacitu až od dubna teďka. To se na to podobně jako podcast. A ještě co dělám, tak provázím ženy rituály, to je, ty dělám i mimo péči, tu celkovou porodu, takže pokud by ženy chtěly provést rituálem zavinování, tak to mě můžou určitě oslovit, tam mám kapacitu teďka na říjen, tam je možný se domluvit. A co mě ještě napadá, tak pořádám ženský kruhy. A ty jsem mývala jednou měsíčně, ale teď, protože nově chystám ještě takový skupinový, to bude jedna taková online záležitost, tak to je skupinový kurz právě pro podporu početí, protože jsem naznala, že vlastně tu kapacitu už mám téměř vyčerpanou ve smyslu individuálních konzultací, tak se otvírám té možnosti, že by mohly ženy absolvovat online kurz
který bude mít nějaký videa v členské sekci a plus k tomu budou živý mentoringy právě takhle na Zoomu a jednou za 2 měsíce tam bude setkání živý. To chystám, že bychom spustili v září nebo v říjnu. To je taková, ať pokryjeme i tu online poptávku, tak tady se můžou taky ženy na to kouknout. Případně je tady možnost toho mě oslovit a zavolat si. Má každá žena možnost 20-minutový konzultace zdarma u mě, ať už na téma těhotenství, početí, porodu nebo terapii, tak si můžeme zavolat a probrat, co ta žena potřebuje, jaký má otázky, případně jestli já bych jí s tím mohla pomoct. To zní skvěle a je tam plno příležitostí, jakým způsobem se s tebou setkat. A pojďme si teďka ještě říct, kde pak všechny tyhle nádherné služby ženy najdou. Webové stránky, kde bych měla uvést, tak to je Eva Subciková, evašubcikova.cz. Tam myslím si, že ten web je teďka už hezky dostup. Přehlednej. Je hezky přehlednej, takže tam všechno najdou, jak pánevní dno, tak služby, duly i péči, podpoře početí. Jsou tam i webináře zdarma právě ohledně početí i ohledně porodu, takže tam se tam můžou kouknout, aby získali ještě víc informací takových už zacílených. Já mám jako pracovní i svůj facebookový profil Eva Šubčíková, takže tam si mě můžou buď přidat do přátel, anebo sledovat. A mám i Instagram Eva Šubčíková Dula, takže můžou vybrat si, co bude pro ně příjemnější. No a živě mě můžou vidět právě Zábřeha na Moravě, já jsem z Moravy, takže je to oblast Zábřeh na Moravě, tam i poskytuju svoje služby a ten kurz pánevního dna bude kousíček od Zábřeha v Rovensku, taková malinká vesnička, je tam nádherný penzionek, i se tam dá překrásně ubytovat, tak jsem tam provázela 3 ženy rituálem zavinování, je to tam plně božské, i na pobyt rodiny, takže můžu se kouknout. Je to tam moc, moc, moc hezký. Výborně. Evi, co by si vzkázala našim posluchačkám a třeba i našim posluchačům v souvislosti s těmi tématy, které jsme tady rozvíjeli? Mě tam napadá asi to, že pokud nepřichází miminko, tak je to obrovský prostor pro to podívat se, kde já můžu něco pro sebe udělat. Je to obrovský prostor pro sebe rozvoj, proto se posunout ve všech oblastech svého života. Protože to, že děťátko nepřichází, není znamení toho, nemáme miminko mý, může to být, ale většinou to tak není. A není to znamení toho, máme jít na umělý oplodnění. A než bych šla touhle cestou, tak bych opravdu prošla všechny možnosti seberozvojový, a případně jenom i sebepečující. Nemusí to být, že musím projít každým kurzem, každým školením, každou technikou, ale možná se mám vrátit jenom sama k sobě. Začít se o sebe víc starat, začít víc jíst. Jít si jednou za 2 týdny na masáž a jednou za 2 týdny třeba do sauny. Udělat něco pro sebe. Být víc sama se sebou. Začít sebe vnímat, vnímat svoje tělo, co mi říká, jaký má potřeby. A opečovat se fyzicky i emočně, a možná i energeticky. Jak jsem říkala už několikrát dneska, tak žena je komplex tady těch všech částí a bez jedné nebude fungovat druhá. Tak prostě věnovat sobě tu péči, věnovat péči partnerskému vztahu. Pokud toho partnera mám, protože samozřejmě mám v péči i ženy, který partnera nemají a chtějí miminko. Ty cesty jsou, ale vždycky nás to, ta dušička vede k tomu věnovat sobě ten čas, věnovat si péči a dát sebe na první místo. Protože pokud to neudělám teďka, když chci otěhotnět, tak po porodu už to neudělám 100%. To bych jako možná aj jako řekla, že tohle rozhodně platí, protože po porodu
Je tady ještě někdo další, kdo potřebuje péči. A potom nastává dlouhé období, kdy je vyžadována ta péče a toho času na sebe máme méně. A samozřejmě přichází zase potom později čas, kdy zase máme více času na sebe. Ale ano, po porodu není tolik času sama na sebe. I když se samozřejmě snažíme si ho udělat, tak je ho daleko méně. Já vám děkuji moc krát za to, že jsi přišla tady k nám do podcastu Srdeční záležitosti. Mě by jako docela zajímalo, nemusíš mi odpovídat, jak je to možné, že všechny ty terapeutky mají tak jako nádherné, příjemné, plynulé hlasy, vyklidněnost. Tohle bych řekla o tomhle dílu podcastu Srdeční záležitosti, že fakt to jako krásně plynulo. Takové medové to bylo. Máš na to nějakou odpověď? Nevím. A říkám si, že kdybys tohle řekla před mým mužem, tak se ti asi vysměje. Takže je to asi nějaká schopnost. Prostě Eva mluví o ženách, o ženství a o početí a o všech těchto jako ženských věcech, které nás ženy někdy jako relativně dost stresují a prostě má v sobě absolutní klid. Takže já si myslím, že se jako prostě napojíš na nějaký univerzální klid a dodáváš ho tady k nám, což možná může být výhodou i u toho porodu. Mně tam napadá, že vlastně já mluvím o svém srdcovém tématu. Tady tohle jsou úplný, to je něco, co jde tak z hlouby toho mýho nitra. Je to opravdu moje téma. Je to moje. Takže je velmi pravděpodobný, že proto to může takhle působit. Protože tohle je oblast, kterou já absolutně miluju. Já asi to nedokážu ještě víc popsat, tak může to být asi díky tomu. Takže tohle byla Eva Šupčíková, porodní babice u nás v podcastu Srdeční záležitosti. Jsem moc ráda, že jsme tady tento díl natočili a přinesli ho k vám. A příště tady se mnou zase bude jiná žena, která má zase jiné srdeční téma a bude o něm mluvit a bude mluvit k vám a bude vám předávat to, co umí, to, co ví. A od toho tady srdeční záležitosti jsou. Mějte se krásně, mé milé posluchačky a posluchači podcastu Srdeční záležitosti. Je to úžasné, jakou tady máme nádhernou mozaiku. A užijte si to. Naschledanou a naslyšenou. Naschledanou.